Začínáte učit děti, které nerozumí česky? Je před vámi krásné dobrodružství. Možná se vám to zatím úplně nezdá, ale hodně učitelů, lektorů češtiny jako druhého jazyka se shodne na tom, že jim učení dětí s odlišným mateřským jazykem přineslo spoustu nového. Nejen nečekanou radost, ale i nové pohledy na život kolem nich, i na učení samotné. Vstupujete na území, které je v České republice není neprobádané ani nové. Už máme mnoho příruček, materiálů, videí, učebnic i kurzů. Abyste se v oblasti, která je pro vás nová, neztratili, doporučujeme vám několik cest, kterých je dobré se držet. Situace, které zažíváte, jsou jedinečné. Jsou jenom vaše a vašich dětí. Nikdo do nich nemůže vstoupit za vás a nikdo jiný je nemůže zvládnout. Jen vy a oni. Bude to vaše cesta a pak i vaše radost. S dětmi s odlišným mateřským jazykem z vás někteří už dlouho pracují. Své zkušenosti sdílejí v různých materiálech pro učitele nebo v seminářích a webinářích. V tomto videu zazní mimo jiné texty z průvodce Učíme češtinu jako druhý jazyk a z příručky pro adaptační koordinátory. Obojí stojí za to využívat. Materiálu je opravdu hodně. Doporučujeme vám, abyste si vybrali jeden z nich a toho se pak alespoň pár měsíců drželi. Klidně ho doplňujte jinými materiály a pokud vám nebude vyhovovat, tak ho vyměňte. Nevyplácí se ale materiály měnit příliš často. Vy i děti totiž potřebujete nějakou jistotu. Jak si vybrat učebnici nebo pracovní listy, jak si plánovat práci s nimi a co najdete na webu NPI, i to se dozvíte v tomto videu. Připravme se na dlouhodobou podporu. Dítě, které nerozumí česky, potřebuje totiž pomoc nejen na úplném začátku, tedy ve fázi, kdy vůbec nerozumí a samo nemluví. Potřebuje ji i později, kdy už je na komunikační úrovni relativně zdatné. Češtinu totiž potřebuje ve všech vyučovacích předmětech a tam si s běžnou komunikační dovedností nevystačí. Proto potřebuje jazykovou podporu, která mu pomůže pracovat ve vyučování. Výuku jazykovou tedy spojte s výukou obsahovou. Zaměřte se na slovní zásobu a na věty, které dítě použije k vyjádření obsahu. A na co se často při výuce češtiny jako druhého jazyka ptáte? Ty nejčastější otázky jsme vybrali a pokusíme se na ně teď stručně odpovědět. Začněte u sebe a vzpomeňte si, jak jste se učili cizí jazyky vy. Chtěli jste přesně vyjádřit všechno, ale vůbec to nešlo? Po chvíli jste přestali úplně rozumět? Byli jste z té záplavy cizích slov a zvuků unavení? Tak přesně takhle se cítí nový žák, který je vystavený cizímu jazyku – češtině. Co s tím? Vybírejte jen pár důležitých slov frází. Postupujte pomalu. Mluvte pomalu. Používejte stále stejné instrukce. Pro nového žáka je čeština jako druhý jazyk především komunikační nástroj. Pomáhá mu zvládnout důležité situace v životě, například ve škole. Zamyslete se nad provozem vaší školy a řekněte si, co je pro přežití v ní důležité. A vztáhněte to k jazyku, komunikaci, třeba i neverbální. Co by mělo dítě umět, aby se necítilo ve škole ztracené? Co by mělo dítě umět říct? Na co by se mělo umět zeptat? Co by si mělo umět přečíst? A co by mělo umět napsat? A nabízí se otázka, proč to mám být právě já, kdo má dítěti pomáhat? Na začátku jste totiž jediná osoba ve škole, se kterou může dítě si rozumět, zažít pocit bezpečí, neohrožení a hlavně zažít úspěch. A vaším cílem je dítě posílit. Velkou pomocí a návodem je například kurikulum češtiny jako cizího jazyka. Zdarma si ho můžete stáhnout na stránkách NPI. www.cizinci.npi.cz. Krok po kroku vás provede tím, jak postupně, pomalu, začleňovat nového žáka do života školy. Pochopit úrovně komunikace v češtině, stanovit výstupy. A výstupy vám pomůžou i v hodnocení. Ukážou vám, za jaké pokroky můžete dítě hodnotit. Nejprve si dítě otestujte. Jazyková diagnostika vám pomůže zjistit, jak je na tom dítě v mluvení, jakou má slovní zásobu, jak rozumí textu, jak je na tom s gramatikou, nebo jestli umí vůbec psát. Nového žáka budete testovat v krátkém rozhovoru, který podle našich zkušeností dítě nějak nestresuje.
Obrázky k testu a jednoduchý návod najdete na stránkách NPI. V diagnostice vidíme příležitost, jak s dítětem navázat kontakt a navíc zjistit, jak na tom v češtině je. Co vás může v testování překvapit? To, že jsou žáci s odlišným mateřským jazykem různě pokročilí v různých dovednostech. Zaskočí nás například velký rozdíl mezi tím, že žák umí mluvit, ale neumí vůbec psát. Nebo naopak, že písemnou část vyplní rychle a bez chyb, ale nereaguje na základní otázky. Taky se stává, že v jedné situaci žák komunikaci zvládne úplně perfektně a v jiné vůbec. Žáci se někdy velmi dobře orientují v prostředí školy a perfektně ovládají školní fráze, jinak ale mluví v infinitivech. Jejich slovní zásoba je přitom velmi bohatá. Jiní žáci mají velmi širokou slovní zásobu a slova umí i správně napsat, ale není jim rozumět. Případně neumějí nebo nechtějí mluvit. A úplně jiný případ. Žáci mají dobrou slovní zásobu i mluvený projev, ale neumějí dobře psát. Dokonce chybují i v tom, jak zapisují jednotlivé hlásky. V testu zjistíte, jak na tom nový žák je. Ale co s tím? Jak mi výsledek pomůže při plánování výuky? V kurikulu najdete stručnou charakteristiku tří úrovní. Žák neumí nic. Žák mluví velmi jednoduše o sobě, musíme mu ale pomoct. Žák pomalu směřuje k větší samostatnosti, k samostatnějšímu projevu. Výsledky diagnostického testu vám ukáží, co máte s žáky trénovat a jak moc. V kurikulu najdete 10 témat. Vztahují se všechny k životu školy. Třída, stravování, čas. Potřebujete žákovi vysvětlit, jak si má poradit v jídelně? Začněte tématem stravování. Podle kurikula naučíte žáka to, co potřebuje, aby situaci v jídelně zvládl. Jazykově, ale i sociokulturně. Například, aby uměl popřát dobrou chuť. Na začátku naučte žáky základní fráze. Pozdravy, poděkování, prosbu a podobně. A taky kompenzační strategie. To znamená, aby uměl říct, že nerozumí, požádat, aby mu učitel slovo nebo větu zopakoval. Jiné cíle jsou u žáků z prvního a druhého stupně. Také rozlišujeme čtenáře a nečtenáře a děti se znalostí latinky. Je něco, na co si máte dát pozor? Musíte se smířit s tím, že vše půjde velmi, velmi pomalu. Nesnažte se probrat s novým žákem všechno najednou nebo hned do hloubky. Pokud je výstupem například, že žák odpovídá na otázky, pak mu prosím zadávejte otázky takovým tempem a v takovém znění, aby jim byl schopen porozumět. Ale pozor, pokud žák dosáhne úrovně 2, neznamená to, že bude mluvit jako rodilý mluvčí. Znamená to pouze, že je schopen si v komunikačních situacích sám lépe poradit. A kurikulum na stránkách NPI doplňují i webináře o češtině jako druhém jazyku. Materiály už jsou a jsou k dispozici přímo na stránkách NPI, nebo tam na ně najdete odkaz. Co vám především pomůže? Průvodce a metodiky, učebnice a pracovní listy, webináře a semináře. A budete překvapeni. Často si pomůžete i vy sami, nebo dokonce si často pomohou i sami žáci. Jaké materiály můžete na začátku využít? Podívejte se třeba na videosemináře pro učitele, které vznikly v rodinném kurzu Centra pro integraci cizinců. Odkaz najdete na kurzyčeštinyprocizince.cz. Videa z lekcí s dětmi ukazují způsob výuky ve smíšené skupině. Stáhnout si tam můžete pracovní listy, kartičky a slovníčky k jednotlivým lekcím. Je to komplexní videonávod i s připravenými materiály na začátek. Nebo můžete zvolit jiný postup. Vezměte si učebnici, která má sepsanou metodiku. Pro první stupeň to je například Domino, Prázdninová škola, Hezky česky. Pro druhý stupeň a střední školu pak učebnice Levou zadní. Pro střední školu můžete také využít učebnici Czech Express. Vyberte si jeden materiál jako základní, tahle rada zůstává, a občas klidně tento materiál doplňujte dalšími texty a dalšími pomůckami. A jak učit cizince bez zprostředkujícího jazyka?
To znamená bez pomoci dalšího jazyka jen v češtině? Ukázky a konkrétní postup je v manuálu pro učitele českého jazyka pro cizince bez znalosti latinky. Je to sice materiál, který je určený pro dospělé, ale podle jeho návodu si můžete připravit úvodní lekce a hodiny pro děti. Po několika hodinách si na tento způsob komunikace zvyknete, budete ho přirozeně v lekcích používat a naučíte se ho modifikovat i na materiálech pro děti. Jinou možností je použít materiály k jednotlivým tématům přímo ze stránek inkluzivní školy www.inkluzivniškola.cz. Testy, které najdete u jednotlivých témat, můžete využít pro začátečníky, od druhé třídy, pro samostatnou i skupinovou práci. Můžete je dát dítěti jako samostatnou práci v hodinách, v běžné třídě, kde by třeba nerozumělo. Dají se použít v interakci jak učitel dítě, tak i ve skupině dětí s odlišným mateřským jazykem. Materiálu tam je opravdu hodně a můžete si z nich vybrat. Pro ty z vás, kteří rádi čerpáte informace z videí a rádi s nimi pracujete, je určena čeština do školy. Výuka je tu připravena opravdu komplexně. Na stránkách najdete jednak videa do výuky, pracovní listy k videím, ale i plány jednotlivých lekcí. Zvolte si jako hlavní cestu kterýkoliv z těchto materiálů, který vyhovuje vám i dětem. Důležité totiž je, abyste se v tom velkém množství materiálů nestratili. Hlavní materiál pak doplňujte podle potřeb žáků i podle možností, které máte. Například interaktivní tabulí nebo e-learningem čeština2.cz. A na závěr krátké shrnutí. Jak tedy začít s výukou krok po kroku? Uděláte si diagnostiku. Stanovíte si cíle, zeptáte si, je mi jasné, kam mám dojít, jakého ideálního stavu chci dosáhnout. Nastavíte si plán na jeden učební celek, třeba na jedno téma. Vezmete si test, ke kterému budete výuku směřovat. Může to být výstup z kurikula nebo například test ze stránek inkluzivniškoly.cz. Nastavíte si plán na jeden nebo na dva měsíce. A stanovíte si konkrétní podobu výstupu. Poster, scénku, napsaný text, zvládnutou situaci, na kterém budete společně nebo každý zvlášť pracovat. Průběžně budete ověřovat znalosti, testovat, klidně i každou hodinu. Budete se držet plánu. Když se náhodou od plánu odchýlíte, vytvoříte si nový plán. A po splnění tohoto nového plánu se zase vrátíte k původnímu plánu. Tak ať se vám dobře učí.